Vážené kolegyně, vážení kolegové, prosíme ještě o chvilku strpení, porada ještě pokračuje, předpokládáme 10 minut, takže přerušuji ještě do 23.17. Chápeme, prosíme o strpení.
Vážené poslankyně, vážení poslanci, skončila porada grémia, která nedospěla ke shodě na řešení, tudíž následujeme dále tak, jak program a přihlášení do pořadu schůze nebo diskuze k pořadu schůze tady jsou. Já tedy měla původně ještě přihlášeného s přednostním právem pana předsedu klubu Michálka, který ale dával přednost, tak nevím, jestli chce svého práva teď využít. To nevím, jestli stále trvá tato přihláška. Trvá, takže pane předsedo, s přednostním právem k pořadu schůze máte slovo. Tak ne, nemáte zájem. Dobře. Stejně tak byl přihlášen předseda klubu SPD s přednostním právem Radim Fiala. Ten však svého slova chce využít, takže máte slovo. Děkuji vám za slovo, vážené kolegyně, kolegové. Jsme po jednání grémia, k žádné dohodě jsme nedospěli a samozřejmě ta situace je složitá. Dovolte mi, abych vás požádal o přestávku na poradu klubu poslanců SPD v délce 2 hodin. Děkuji vám. Tak klub SPD ještě nevyužil své přestávky během dnešního jednání, tudíž vyhlašuji přestávku na jednání klubu SPD a pokračování schůze je v 1:18. Jedna hodina, 18 minut, abychom se tady měli znovu sejít.